zbytnou automobilovou dopravu, která by jinak směřovala do centra. Těžovala to centrum jak nějakými exhalacemi, tak i samozřejmě zvyšovala tu dopravní zátěž, tak tu ideálně zaparkovat na kraji města. To je vlastně ten základní koncept P plus R. Parkoviště P plus R Černý most, který je naprosto ideálně umístěno právě na okraji Prahy v dosahu D10, D11. To znamená, že už tak hodně zatížená ulice Chlumecká a celá trasa do centra není ještě víc přetěžována. To parkoviště bylo vybudováno na místě bývalého P plus R plošného. Tato budova je to monolitický železobetonový skelet s od 8 polopatry, který tu bývalou kapacitu prakticky strojnásobil. Nyní zde máme 886 parkovacích míst a samozřejmě i k tomu další vybavení, které na tom původním parkovišti nebylo. Ať už je to sociální zázemí pro ty zákazníky toho P plus R, ale i to, že v tomto parkovacím domě je umožněno parkovat vozidlům s alternativními typy pohonu. Je tady 8 nabíjecích stanic pro elektromobily, je tady 22 míst pro osoby se sníženou pohyblivostí, stejně tak jako 18 míst pro rodiny s dětmi, kde přece jenom ty parkovací místa jsou širší. Co se týká vlastní výstavby, tak ta byla zahájena 15. července roku 2020 a 1. prosince roku 2021 bylo parkoviště uvedeno do provozu. Ten objekt toho parkovacího domu stál 527 milionů bez DPH cirka, z čehož 291 milionů bylo financováno z operačního programu Praha Pol růstu. Praha roste s vámi.